Melečka vpravo. Tady přeba. Kroky, no. Hit. No, také mi asi. Takže mi to drá na to. Nade mnou někdo? Oba nade mnou. Je to se. Hit. Varva. Ok. A dá furt vpravo, no. Prava zpátky. Hit. Hit, dead. Nice. A jedem vlevo ještě. Jo. Parks ještě. Bombu. A běží. Dead. Byli tam dva nebo jeden, to tak by bylo poznat se. Nevím, no. Poslední sekundy se mi zdává, kdybych viděl dva. No. A fakt, tam je druhý hráč na druhé straně, fuck off. Mostu. To nemimo dohled, tam ten druhý. Hmm.
mě střílí, to já potřebuji pomoct. Laklar, mám všechno přede mnou. Okay. Nice. Opal se na větič? Ne. Ne? Možná někdo tam. Těma kopcema. Na cestě, no. Jo, tady no, na té cestě. Vidím před sebou, no. A druhý tady klečí za ním. Jeden dead. Tam končí ženská. Hit, končí. Kam šla, doprava, jo. Doleva, doleva. Jedím, tady za kotec jsem. Ne. Je vidět si Hakuru, no, možná bude panikařit teďka. Okay. Je tam stejná, stejná značka. Tam občas krok mítla. To bych je viděl, ale nevidím. No. Pravá zase někdo běžel. No, no zase zpátky. Je mi tam furt. Kost za doma. Je. O, ještě silencer někde blíž. Pasa tam. Infield. Kdo je Martin Henry? Já jsem slyšel, ale nevynášel jsem ho tam. Mám tam čokli, no. Někde. Má ten byl 120 metrů daleko. Nahoře tam klečí. Teď, teď díře, vlavo. Jo, tady šoky. Nasrala hivka tam je. Zadu, no. Kdyby za tím, kde jsem zabil až. Je. Jo, zvedl. Znova. Teď znova. Musím vidět za chvilku, to není možná. Vidím. Není, škoda, Číňan. Ne. A kapát, černý celý. A bost, sakr. Tam klečel v tom přímo.
Hit. Víc je vpravo za barakem. Na mě, že mě hitu. Na barakem byli. Jo. Budu tlačit na extra klasy. Barák jeden, furt. Ten je blížce jak tebe, tak já nevím, sakra, kde je. Yep. Furt za tím kopcem, zleva to bího. No, nepikuje ho, že granát. Vidím. Nevidím, ale uvidím možná. Už našel na tebe. No ta smoke screen je úžasný. Hit. Číňan vlevo. Doprava běží. Škoda. Hit. Běží za stromem přímo. A... Tak. Tady. Fuck. Tohle čas se přede mnou. Doleva běžit. To mi hit, no, samozřejmě. A flashnul jsem ho. What the fuck. Dead. Nice. Bílej barák druhý. Ready. Jde extrahovat možná. Se na to vysere. Hit. Za barak doprava. Bevnitř. Yep. Tam je vnitř. Zase hit. Dead.